Takže čus lidi, vítám z dalšího videa. Omlouvám se, že dlouho nevyšlo video, protože jsem měl problém s... furt mám vlastně problém s Wi-Fi. Prostě normálně, když mám, tak mám prostě hrozně, alež hrozně velký ping, mám třeba ping 500. Takže vám dneska natočím nějaký kratší video. Ukážu vám vlastně moje analýzy a takovýhleto, protože fakt chci něco vydat, ale prostě nemám jak, když se mě to seká a jako nevím, co jiného bych měl vydat, takže vám ukážu něco takového. Takže tady mám vlastně nějaký zhlédnutí, komentáře, jo, nějaký procenta lajků a tak. Tady tak mám vlastně analýzy, co mám celkově. 21 odběratelů, nasledovaných mám nějaký 3,6 hodin a 158 zhlédnutí. Já jsem vlastně rád za každý odběr, like a zhlédnutí, protože prostě pro mě je jedno zhlédnutí úplně bomba. Což si asi všichni řeknou, že jsem úplný autista. Moje příjmy jsou zatím čistá nula, protože bych musel mít hodně odběratelů, nebo hodně, to je jako málo, ale prostě mám ještě málo. Nějaký YouTube Shorts, jako platných veřejných zhlédnutí 3 miliony je brutálně moc. To jako nevím, jestli vůbec dám. Nějaký to, jo. A jako vůbec nevím, co k tomu říct, mám tady prostě něco detekce obsahu čistá nula taky. Jo, komunita čistá nula, nemám nic. Panel, tak vlastně tady je prostě mít celý, co jako... To je poslední video, co jsem vlastně vydal. Já jsem měl i naplánovaný video, jenom že to se tak hrozně sekal ten internet, že to prostě nešlo, takže se omlouvám. To je asi tak všechno, já nevím, jako co tady projít, takže budu rád, když se vám video líbilo. Dejte tady like a odběr, budu za to rád, jak jsem říkal, fakt mě to podpoří a doufám, že vás video aspoň trochu bavilo, protože já nevím, jako co tady dělat, jo, co jsem vám teď měl prekliknout, takže tak. Takže díky a mějte se hezky, čus!